Skupinky dětí ve žlutých vestách se ve čtvrtek 21. dubna aktivně zapojily do silničních kontrol řidičů, prováděných ve Valašském Meziříčí hlídkami policie České republiky a městskými strážníky. Jedná se o akci již pravidelnou. Dětská dopravní policie je pořádána každoročně, většinou v dubnu, měsíci bezpečnosti a na podzim. Máme 4 stanoviště, tady u křižné školy na parkovišti, na Mikuláše Alše, na sportovišti na Koutech a na Točně v Poličné. Mezi dětmi je to velmi oblíbená akce, policisté ji vnímají také, myslíme si za BESIP, že se naučí v terénu za ten půl den víc, než kdyby 2 dny seděli v učebně. Ta praktická ukázka je nedocenitelná. Dívali jsme se, jak auto, jestli je v dobrém stavu, pak jestli má platný SPZ-ku, a taky na řidičský průkaz a doklady. A odměnili jsme ho takovým smajlíkem, když bylo dobré, tak usměvavý, a když ne, tak zamračený. Hlídky na Křižné ulici odhalily jen drobné přestupky. Zatím takové drobnosti jako technický stav, nějaký zrcátka rozbité, nějaké ostré hrany, zatím v pořádku. Reakce řidičů, no když vidí ty děti, tak jako ty reakce vesměs jsou dobré. Rovný úsek na ulici Mikuláše Alše často svádí řidiče k překročení rychlosti v obci. Nejinak tomu bylo i tentokrát. Momentálně jsme zastavili řidičku, která překročila rychlost o 22 v obci a na místě dostala příkazním řízení pokutu a od dětí dostala špatného smajlíka zamračeného. Přišli jsme ze základní školy pro sluchově postižené. Neznáš stádek, přišlo 5 a chodíme do 5. třídy. Viděli jsme policii zastavovat paní, která jela rychle. Moc mě potěšil zájem našich škol a je výborné a výchovné, že děti vidí praktickou práci policie přímo na místě. Děti zkontrolovali 180 vozidel, odhaleno bylo 13 přestupků. Komise BESIP akci zopakuje znovu na podzim letošního roku. Šťastnou cestu!